Takže a všichni, zdraví vás opět Sprongs a já vás vítám u čtvrtého dílu seriálu z Banished a pokračujeme po nějakých zhruba 10 dnech, co já jsem tu nebyl. Máme to docela dost slušně rozehraný, tady vyrábím všechno možný, vyrábíme železný nástroje, máme tu dokonce Taylora, který nám šije oblečení, pak tu máme školu, kde mučíme naše malé děti a pak tady máme takový ten zbytek a v tomhletom dílu bude hlavní věc a hlavní náplní postavit tohle, což je trading post, kam přijede tady po řece obchodník a něco nám doveze, my s ním něco vyměníme za něco a pravděpodobně bych nejradši nějaký zvířata, dáme mu třeba, já nevím, to se vidí, co tam vlastně budeme vůbec mít, pravděpodobně nějaký nástroje nebo oblečení, který doufám teda se nějak stihne do té doby vyrobit, mělo by, protože tohle to chvíli potrvá, než to postavíme, máme sice dost železa, ale málo kamene, a jo, kamen nemáme, dokonce nemáme teď ani dřevo a kámen, já nevím, kde tady je kámen, kámen tady, takže budeme muset, a musím se do toho dostat, tady kámen, tohle to, už to nemohlo, dobře, dáme tohle a tohle. Tak, to bychom měli kámen. Tohle to už pomalu budeme moct sklízet, já bych řekl, že to bude tak nějak zhruba na příští sezónu. A teď máme, co máme, jo, summer, takže ještě chvilku to, no, asi se to nestihne tak nějak jako dovyrůst do 100%, ale mohli bychom to už příští sezónu nějak slušně sklidit. Tak, máme tu domečky, tenhle ten chlápek si nabrnknul docela mladou roštěndu, takže ten se asi má docela slušně. A tady je ženská sama s dětma, chudá ženská. Jinak tady zatím všechno to vypadá tak nějak přesně podle plánu, všechno to vypadá tak, jak by to mělo vypadat. A máme nějak moc ženských. Aspoň teda v tom věku navdávání, nebo spíš na stěhování se do nových domů. A možná by to chtělo jeden dům, jeden domeček postavit, jo, tady je rozestavěný. Co tady děláte, vás bych pochytal, majzněte je něčím a hoďte je rychle do spižírny. No tak, já nevím, třeba tady broskví po hlavě nebo kamenem, čímkoliv, no tak, kde máme někoho, ty udatný chlapče, běž je tam zabít, jak se jmenuješ, Karny má poničený oblečení, takže tady by asi náš Taylor měl začít makat. Podíváme se, jak jsou na tom ostatní. To není dobrý. Protože snad všichni mají už poničený oblečení. To měli myslím i minule, ale my už jsme teď začali, jakože, dobrý. Tady to vypadá, že už jsou nějaký nový kousky. A tady se doufám maká. Pravděpodobně jo. Takže on by měl šít, šije, takže šije snad dost. Ale tohle to mi dělá starostí, protože a trochu to dáme na pětku aspoň. No, to je pořád, že máme málo dřeva, ale s tím já zatím nic tak nějak moc neudělám. A protože nechce se mi to tady kácet, i když tady by se to kácet takhle nějak mohlo. Budeme tu potřebovat dokonce možná i stavět, takže nějak takhle bych to viděl, že když se to pokácí, tak se nic zásadního snad nestane, tady dřeva potřebujeme opravdu spoustu a hlavně tady i kamenů a máme málo těch nevolníčků, který budeme potřebovat, aby makali mnohem víc, nebo teda aby jich bylo mnohem víc, takže koho uvolníme, jídla máme docela dost. Ale na druhou stranu se mi nechce, jo, mohli jsme jednoho forestra uvolnit, ať jdem makat. Jeden tady stačí, aby tady nějak tohleto obstarával. Jak vy jste tady na tom, my tady nic moc, ale na to, že je tam jeden člověk, tak toho rybaří celkem docela dost a tady to vypadá taky slušně. Tady už se dokonce něco kácí, takže budou i broskve. Vidíte to, budou broskve, sice vůbec nevím na to, vůbec nevím, jak jsem na ně přišel a kde jsem je dostal, jak jsem je sebral. Protože žádný semínka jsem tak nějak v podstatě neměl. Ale neptám se, nechci to vědět, jsem rád, že je mám.
A jediný, co chci, aby postavili teď tohleto. Protože to opravdu potřebujeme. Sice ne přes zimu, to jako přes zimu to samozřejmě je tak nějak k ničemu. Přes zimu je nejdůležitější přežít. Ale tady, o, hodíte, jak se to plní, to je krása. Jak se tohle to krásně plní, to prostě znamená, že tady všichni budou v pohodě, absolutně úplně cool a hrozně happy. A naše škola 9 studentů, ne, nejsem si stejný, kolik jich tam bude, asi do 20, takže to je v pohodě. Vypadá to tak, by to tak nějak mohlo být. No, tyhle necháme jenom jednoho, nic jich tam stejně nevejde. Tady visí kabátek. O, visí tam kabát. A máme ještě kůže dost, 36, takže to je opravdu spousta. Ale nemáme furt to kamení tady. Tady tohleto kamení, který my potřebujeme. Tady to vypadá, že budeme muset... Aha, tohle to už jsem zadal od práce, takže... Jinak tady je spousta kamení, ale to zatím se mi moc vybírat nechce, protože... Máme tu loveckou chatu a nechci, aby tam neměli co lovit, protože by nám tam asi nechodili zvířata. Nebo respektive jim bude zřejmě jedno, úplně jedno, kde chodí, ale... Stejně se mi to tam stavit nechce, protože je to daleko, blablabla. A nebudu na to odpovídat. Budu jako politik. Zakecal jsem se, už vlastně nevím ani o čem jsem mluvil. Ale nejdůležitější věc je, že tady, vidíte, 45%, před chvílí tam bylo jenom 40, což znamená, že se to opravdu staví a oni sem nosejí dokonce i nějaký věci. Oho, 46, jestli to takhle půjde stejně pomalu, tak to je celkem blbý, ale na druhou stranu máme novýho dospěláka, což je paráda. A tohle to by možná taky chtělo postavit. Takže tady asi dáme jenom jednoho a tady jedneme druhýho. Viděl bych to asi tak a nebo to uděláme takhle. Sem dáme dva a tady necháme jednoho. I když na druhou stranu, my potřebujeme to kamení, takže. Ale... Abych to viděl tak, že tady ještě dáme příkaz na sezbírání všeho tohohle toho bordelu, co tady je. Nějak takhle. Ať má ten kovář co nejvíc vlastně železa, ze kterého může vyrábět, protože až přijede ten obchodník, až postavíme tohle a ten obchodník přivalí, tak to bude bomba a my s ním potřebujeme něco vyměnit, pořádně něco židovsky vysmlouvat, něco za dobrou cenu. O, tohleto stádo, ty by to tady teď postřílel z okna nějakou brokovnicí nebo něčím pořádně rošmelcovat, tak by se měli spousta jídla. Oho, 1100. No, tak jo, tak já myslím, že možná ještě tady ubereme dokonce jednoho fishermana, protože toho jídla je opravdu spousta. A aspoň máme teď spousta, nebo no, spousta, 4, to je tak nějak asi akorát nevolníků. A tady potřebujeme kamenů, no, dobrý. Nějak se to staví, takže jediný, co nás teď trápí, je, že musíme čekat. Samozřejmě trápí asi většinu lidí, když tohle hrajou. Je, tak dobře, necháme tohle takhle chodit, nebo spíš tohle. Takhle. Je to možná i blíž, nebo ono to asi vyjde na stejno, takže je to jedno, ale jako další věc budeme muset postavit most sem a začít tady těžit dřevo. Ježišmarja. Nemáme firewood, to je špatné. Musíme někde nabrat dřevíčko. Dobrá, zase to zpomalíme na 5x. Protože zimu už jsme přečkali a potřebujeme někde nabrat dřevo. A přesně proto jsem tady chtěl postavit ten most, aby jsme mohli dřevo brát třeba tady, nebo... Já nevím, kde všude možně. Wow, nemáme žádný dřevo na zátop, takže... Budeme tady muset vytěžit, je mi to líto, ale... Budeme se tady muset těžit ve velkým, zhruba takhle. Tohle to všechno půjde dolů. Co se dá dělat? Musí to jít dolů, musí to tak být, nedá se svítit.
co ty broskve, máme jich hodně, o 300, oha, takže to, ten hrozně velký nárůst jídla zaznamenali ty broskve, kterých tam přibylo až podezřele moc, ale to je jedno. A dokonce nám došly i kůže, protože tenhle ten jouda už tady všechno vlastně ze všeho udělal kabáty, což je na jednu stranu dobře, ale na druhou stranu zase tak dobře taky není, protože vlastně je to dobře, protože ty kůže jinak k ničemu tak nějak asi nejsou. Tohle si jednu, no, abych na to viděl nějak, aspoň takhle. A přihodíme jednoho stavitele. Já tady máme dva ze dvou. Stavte, stavte, stavte! No tak, hýbaj! A najednou, ne, pořád nemáme dost. Z toho dřeva. Respektive oni ho sem asi donesou a někdo jiný ho hned zase odnese dopryč. Nejspíš sem. Takže co my uděláme? My tady uděláme... Ježiši, to není most. Tady je most. Tady uděláme takovouhle machrovinku. Tady uděláme takovýhle mini mostík. A já nevím, jestli ho uděláme asi tady. Nebo na druhé straně, to už je, to vyjde asi úplně jedno. Každopádně musí být co nejmenší. 28,7, tady byl menší. Ne, nebyl. Takhle, o, takhle. No jo, to je krasavec. A co vy tady? Jedu, jedu, neflákám se. Málo dřeva, málo dřeva. Ale máme spousta kabátů, což na druhou stranu je úplně super. Ale zase nám došlo jídlo teď. Pravděpodobně ale nebude problém, protože ono se tak nějak průběžně pořád doplňuje ve velkým. No, to by problém být neměl. Takže tady, jo, dřeva je dost. Já už chci, aby tohle dostavili, panebože, makejte. Vychátrolína. Tak nějak se tu, aha, já právě na desítce. Teď už je to 10x zrychlený a teď lítají jak fretky, vůbec nevědí ani co dělají, prostě řežou do vzduchu. No ale, bude to za chvíli dostavěný, takže to je dobře. Jsem se nastěhovala, nová rodinka, to je moc krásný. Já bych to viděl, takže budeme muset postavit další domy. A nejspíše postavíme tady. Takhle. Tři by měly být možná až moc, ale na druhou stranu. Tady ta ženská se tam určitě přestěhuje. Tady pak máme nějaký další 16letý chlápek, ten už taky by mohl. No. Jo, a tady musíme jednoho obchodníka, ten by měl teoreticky za to stačit. A co my teď musíme udělat? My se musíme něco naházet. Měli bychom se naházet něco, čeho máme hodně. Hodně máme takhle. Dáme sem, ne, to nemáme tolik. Tak takhle 40. A třeba těch kabátů. No, zpomalíme si to, tak na pětku. Kabátu za tolik moc nemáme, takže to radši ne, ale třeba ty bylinky můžeme sem něco dát. 60, 80 nás nezabije. Potom nějaký, no, železo, že by, jo, tak to dáme. On si to tam ten týpek navozí a až přijede obchodník, což bych řekl, že teď je tak nějak naše nejdůležitější věc, co by se mělo stát. A oh, tady už stojí tenhle ten most, což je paráda. Takže my k němu uděláme cestu hned, jak si vzpomenu, kde je cesta. Tady je cesta. Takovouhle cestičku. A tady, moji milí přátelé, začne kácet ve velkým.
začneme kácet zhruba někde tady. Takhle. Začneme tady kutat spousta kamenů. Tyhle a tyhle. Takhle. A tady začneme taky vybírat spousta tohohle ironu. Tady vidíte tohle. Tak přesně to je to, proč jsem tady udělal ten most. Potřebujeme nějaký místečko, kde prostě budeme si moc tady kácet, jak se nám zlíbí, sice asi bychom tu mohli postavit jednoho forestra, aby nám to tu úplně celý nevymřelo ten les, ale musím ho najít někde, vůbec nemám pojetí, kde je to, ne, to není forester, tady je forester. Tak nějak takhle, bude akorát. Toho obchodníka to k nám nějak moc neláká. Já se mu na jednu stranu nedivím, ale na druhou stranu to bylo fajn, kdyby přijel. Každopádně chvilku to asi potrvá, než přijede, takže... A jídla máme na zimu absolutně spousta, tady se nese další, takže možná dokonce bychom tady mohli i jednu tuhle tu ženskou sbíračku ubrat, ale asi to nebude potřeba. Máme tak nějak pokrytý úplně všechno, co potřebujeme. Jediný, čeho je málo, tak jsou suroviny. Což nikoho nepřekvapuje, i přesto, že jsem teď dal příkazy, aby se těžilo tady. Tak to prostě chvilku potrvá, než se to nanosí sem a než se to zase to a tamto a tohle a tamhle to. A je toho prostě strašně moc. Venku je docela hnusně, 16 stupňů. Kde je ten obchodník? Kde pak je? Kde pak je ten Jouda? Paráda, tady už tyhle ty tři domy se stavějí, což je cool. Vy nemáte dříví na zimu? Na zátop? To ne. To ne. Ale no tak. Možná to bude chtít ještě jednoho woodcutter, ale... To nám nepomůže. Vůbec se mi to nelíbí. Vůbec se mi to nelíbí. Takže asi si přece jenom ještě jednoho postavíme. Aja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 j
No. Stavíme ho trošičku obráceně. A ah, tam on. Tak takhle, aby to měl blíž. Ježíš Maria. Je tohle hrůza, protože tady je jeden člověk sám, tady je taky jeden sám a... Ačkoliv on sice maká, tak to nestačí, protože on to nestíhá. Takže jídla je málo, jídla není málo, vy vybíraví parchantíci. Tohle se musí postavit, to se musí postavit, to se musí postavit rychle. Tady někde je ta, ten lesník, který ho nevidím. Tady se kácejí stromy ve velkým. A nikoho to netrápí. A víte proč? Protože je to každému u koudele. Hlavní je, že mají na zimu všechno, co potřebují. Teď si říkám, jestli tohle nebyl ukvapený záběr. Závěr, ne záběr. Ale na druhou stranu, ty zimy jsou celkem krutý a já, bývá jídlo, bývá jídlo. Šup, ještě o jednoho víc. Máme lidí celkem hodně, takže ještě tady, aha, tam jsou jenom 33, takže tam už nikoho nepřidáme, ale tady bychom mohli přidat takhle, takže pěkně. A už je tu, už je to, už je tu jaro, takže za chvíli už nebudou potřeba zatápět, což bude cool, protože se o ně nebudu muset tolik starat a obchodník nikde.
Obchodník nikde. On by si to tu ke mně ládoval po řece, ale pořád ho nikde nevidím, což je špatné. No jo, já vím, že je málo dřeva na zátop, ale teď tam je, tak si tam dojděte. A nerencejte furt. No jo, zašli si tam. Ono celkově je málo dřeva, to není tím, že by tenhle ten Yoda málo makal, i když možná taky trochu, ale... Dobrá, postavíme ještě tohle, takhle dáme práci i tomuhle, ještě jednomu, hned jak se tohle dostaví, což by mělo být za pár okamžiků, tak on tam začne makat a bude spousta dřeva. Máme málo jídla, ale to se snad nějak teď přetrpí, to zvládnou, já jim věřím. No tak, jibaj, pojď sem pracovat. Takhle. Tak. Prve mi to srdce, ale dáme příkaz vykácet tohle. Protože potřebujeme dřevo rychle, potřebujeme ho hned. Potřebujeme ho co nejdřív. A tím pádem se neštítím vykácet i tohleto. Tady. Takhle. Ne. Zatím radši. A to zatím radši necháme, ale vykácíme to bez problémů. To vykácíme směrem takhle. To mi problém nedělá. Hlavní je, aby jsme tady dostali do tohohle domu spousta dřeva na zátop, protože mám takový blbý pocit, že oni za chvíli už se jim to přestane líbit. Ten obchodník mi ale rve koule, protože to už opravdu ne. Už je 8. rok, naše město je docela slušný, ale já chci začít obchodovat, chci začít, nevím, všechno možný. Nikde nic, a zase začíná zima. Ne, nezačíná, já jsem psalek, ježišmarja. Je tady léto. Tak, teď to vypadá, že to máme všeho tak akorát. Až na jídlo. Jídlo teda moc není, ale takhle je to vždycky. Pořád všeho ubejvá, ale máme docela dost lidí na práci, takže teoreticky za to jsme na tom celkem v pohodě. Jenom je potřeba to nějak líp užitkovat. Viděl bych to na něco takového. Je to nejblíž, co se dá dělat. Tyhle ty stromy až vyrostou, tak to pokácíme taky. S ničím se mazat nebudem. A já si nejsem jistý, jak dlouho teď natáčím, ale mám takový pocit, že v blízké době ten obchodník ještě nepřijede, takže pro čtvrtý díl z Banished by to asi tak nějak bylo zatím všechno. Jsme na tom docela slušně, tak nějak pořád přežíváme, pořád tak nějak máme všeho tak akorát, přesně co potřebujeme. A asi zvýšíme tady rybářskou populaci naší vesnice. Ano, tady se toho, no, kde se toho je nachytalo víc? Tady, takže tady budou teď 3. A budete makat jak dobytci a chytat všechno, co vám tam vpluje do sítí. Tak, co tady chybí? Tady chybí kůže, tady chybí dřevo, tady chybí, nechybí. Tady železo nechybí, joha, chybí dřevo. Pořád máme strašně málo dřeva. Čím to je? Asi to bude tímhle. Tak, ale a jak jsem říkal, čtvrtý díl už je u konce. Já se s vámi loučím. Tak, čau.